Hej, je to pravda. Musím se přiznat. Jedu na Asmongold cosplay. Reagujte na ty, ty jo, ty backupy, když ho máte zahrát a podobně. Nasaj vždycky. Analytik má další. A bou seed, jo? Po trochu portálech. Mám. Bedíte duchy. 6 sekund ještě na seedy. Bouchaj, můžete portálem. Trapy analytik. Na portál je, jo? Ten... To nestíhne. Je tam pološtrení ten portál, že jo? Pološtrení ten portál, chodí na tým. Tam nesnou dolika. Ano. Vyšlápni tu trap absent. Vyšlápni tu trap absent. Dobrý. Tak nezvedej se, ještě. Ok. Teď. Kira trape. Bou seedy. 10 sekund na seedy. Bej duchu. A hnedka skrz portál, než vám zmizí. Přesně tak. 3 sekundy seedy bouchaj. Můžete portál. Trapy kryo. Já už jsem tu s portálem. Přestare. A budete běhat. Přijde se na běhání. Nezapomeňte na roaru a seedy. Deset sekund máte na seedy. Duchy přes portál první. Vracíte se. 6 sekund seed ještě. Belko. Dýmy dodge. Belko. Pěkně zahraný. Potky všichni dej to asi. Mám. Buffy, co doběhneš hlavně? Pohoda. Další trapy analytik. Co u bossa? Rám, máš nabitou nightfly? Ano. Tak pojdeš další ty, ok? Ok. Beamy si dejte, mám hezký procenta. Mám. Další trapy bude mít cryo za 5. Ty trapy hlavně. Seedy za 10. Na safe je zahrát ty seedy, jo? 9 sekund máte ještě. Bobuchat seedy. Linka, dobrá. Další ty? Já jsem trapil, takže já jsem do toho. Víme. Vytáhnem, ne? Fokus. Bou trapy. Má analytik ty trapy. Show to garage. Show. Máme to clear. Klidně umřete prostě, hlavně to zahrajte. Zahrajte mi to na safe už teďko jenom. Máme všechny živý, beamy dodge. Mám.
Stealth-devky na tohle bůh. Stealth-devky HS, když tak. Další trapy má analytik. Vyberej hlavně. Spí to tam, běháte. Aurora. A seedy, jo? Vodné seedy. 10 sekund. Klidu. Res potom. Duchy přes portál. Seedy 6 sekund ještě. Beamy dodge. Odeste mi seedy. Můžeš. Mám tak potky jenom. Heal potky jenom. Otáhněte si to, zabijem to. Trapy dodge. A jenom bossa, nic se nesoukujte. Je to dead. Yes. Good job. Já jsem říkal, že to cítím. Vzpomenu, že Ara to neosprchovala, je to. Moci. Jako i sami, to je to fakt tak hrozný? Vyčo, bugle, let's go. Když ještě duchy, tak je to tak. Malfoy, resneš nás, prosím. Nebo? To máš pravdu, no, vole, když se neustavuje. Duchy, Wittering Church a nazdar. Jo, takhle. Jo, to strašně, no. Já jsem myslel, jako, že víš co, že se neosprchuješ a potom ještě pouštíš duchy. Jo, takhle.